Vítejte tohle videa, super. Maxíku, no tak. Pojďme. No, tak šikola. Čupky, tak. Jak vidíte, tak to mám zase Maxíka. Já vím, že se těšíte na kazy, ale teď jak je zima, tak už to úplně nejde, protože jsou takový furt někde zalezlý úplně. Ale až to bude možné, tak natočím. Mám tady pár otázek, co si myslíte s Maxíkem. První otázka, jaký světlých samolepek vám, no spíš jako já vám to dělám lehčí, najděte v těchto samolepkách Maxíka. Možná vám tohle přijde jako Maxík, že ona tohle to tmavý. To je nějaká hnědá nebo něco takového, ale moc tak nevypadá na kameře. Ale tohle je Maxík. Jakoby. Jdeme dál. Teďka bych se vás chtěla zeptat, jestli mi... Ne, nemám se něj nic ptát. Tak se zeptejte, ukaž. Jo, uhodněte asi, kde mám pelíšek. Ne, nedávej kusinku, to jsem neřekla. Tomuhle asi fakt neuvěříte. Já nevím proč, ale on si zalízá sem. Takže si tam rozházel věci. Tam. To je jako moje veterina, jo. Aha, je pro plišáky. Ale tady on si tam vlezl a rozházel se tam věci a teď tam vždycky, když se lekne, tak tam utíká. Nevím prostě, proč to dělá. Tak to by asi kamarádi neuhodli za to. Tak. A co bys ještě chtěla se zeptat něco? Jo? Tak ukaž. Ježíš! Ani ví, jak se jmenuješ. Tak co ještě? Je to učený Maxouš. Tak co, Maxíku? Na to zeptáš. Kolik je ti? Kolik je ti? A co prosíš, miláčku? No, tak se mám zeptat já? Mám se zeptat? Mám se zeptat já? Kam poběžíš? Tak utíkej. Ukaž. Já mám se zeptat, jo? Já, dobře. Tak já se asi musím zeptat. Kolik mu je teda, se zeptáme? Tak napište do komentářů. Na všechny otázky. Co si myslíte? Já tak natočím video s odpovědím asi, možná. Maxí, co bys chtěl? Tak to bude asi všechno pro dnešek. Já se s vámi budu loučit. Fuj, Maxi! Stůj si. Dátky. Teď nám to žere. Tak tady předtím takhle vyhodila bombóny, prostě tady spadly. A on to tady začal žrat. Maxi, fuj! Tak asi ahoj. Dáš posinku, Maxíko? Ne, dneska nemáš náladu. No. No tak dej. Já to nepřibližuju, takhle ani. Tak, šikula. Šikovnej.